ji můžete použít, když ji máte hodně. My třeba vaříme někdy velké festivaly, kdy samozřejmě vysrážíme velké množství mléka a potom máte prostě desítky, stovky litrů syrovátky. Tak co s tou syrovátkou? Tak je to výborné na mytí nádobí. Ona velice pěkně odmašťuje a nemusíte pak používat vůbec jár a takovéhle věci. No. Takže syrovátka jako velice zdravá taky pro naše koření. Kde to mám zhánět? Ale dneska opravdu ta doba je, že už je to hodně dostupné a některé ty druhy, jako třeba asafoetidu nebo i ta černá hustice, to nejsou běžná koření. Tak jen... Tvoříme takové sklady a důležité je, aby byly všechny stejné, což jsem zapomněla zmínit i u těchto skladů. Ty sklady by měly být všechny stejnou dílku, protože jakmile bude každý jiný, tak ty sklady nikdy nevytvoří takový ten hezký jakoby vějíř. Takže je potřeba prostě, aby všechny měly stejný. Insurmountable, unequivocal, metaphysical, lyrical, MC, imperial.